Čau lidi, vítám vás u dnešního videa, který bude o mý nový desce. Nebo vlastně bude i o celý koloběžce, protože jste si dost psali o skútrček, takže to spojíme takový dva v jedno. Jelikož jsem si pořídil novou desku od firmy Vice, je to model Martin André 23 palců na 5,75. Je to trošku jiná deska než ta, co jsem měl naposledy, to byla Native Advent V2, ta byla 23 palců na 6, takže tady ta deska je o něco užší, má vlastně jiný úhel headtubu, tady ta má 84 stupňů, Native měla 83, což znamená, že tady ta deska je trošku víc dopředu a zatím mi přijde o dost hravější, jelikož ta deska je lehčí, líp se točí, je líp ovladatelná, takže tady to video bude hlavně o tady té desce. Na konci pustíme pár záběrů ze skateparku a prohlídneme si komponenty jednotlivě. Jdem na to. S novou deskou je vždycky nejhorší, že prvních pár dnů vůbec nechce grindit, protože je na tom ta barva, která se vám vlastně zahryzne do railu nebo do bedny a nepustí vás dál. Takže tady tím strugglem teď procházím já. Nic mi nejede, ale to nevadí. Tamhle na konci je super rádius s plošinkou do dropu na G-turn neboli 3-šedenou s manuál. Tak se jdem dál, ty se mi tam nikdo nevěde. Tak zatím mám z desky dobrý pocit, pěkně se točí, je lehká, baví mě asi víc než ta Native. Přesně tady na ty triky je tady ta deska mnohem lepší než Native. Nose manuál on lock. Tady ten backlip přes tady ten rádius je nejtěžší věc. Počkej, já tam jenom, jo, tak neprojedu. Tak na druhý pokus. Ty zase jo. Jak jsem se tady najížděl ten backlip, nevíš? Tamhle přes to, z toho rádiusu do rádiusu. Ty vole, tak se tam vůbec nemůžu dostat? Nevíš jo. Tohle jsem to dával jak nic a já jsem se to rozjížděl jinak. Ale jak? No backflip jakoby přes ten transfer a ono je, že když dopadneš deskou na tu hranu, ti to hned ujede. No, skoro, ale furt ne. Znova. No, konečně. Líp. Ajajaj. A musíme si počkat, dneska je trošku full house, tamhle kluk právě spadnul na bednu. Chtěl jít doslova vojet.
to je úplně jedno, já chci dát tamhle to. Breakers challenge? A odkud kam? Jo, ale víc lidí, že jo, bude větší ptel. Chrissy, breakers challenge dáme nějakou. Okej, ty vole. A já třeba jsi za Brny, potom takhle, takhle a potom mi dal třeba... Tak určitě musíš mít co největší rychlost, takže bych začal tamhle z toho Bengu, aby se mohl rozjet, takže z Bengu přes nás. Nebo na začátku třeba, nebo na to bednu začátku. Tak manuál to je chtěl z tamhle toho Bengu, aby je to celý, zase do toho vyšší. Takže takhle to se jí vůbec nejtí. Byste do mě musel asi někdo strčit, kluci, ale... Jeď. Nejde, nebyla rychlost. Tam asi bude muset již vzadu vjet na tu pyramidu, aby získal zase rychlost, jinak to není možný dát. Já jdu maximálně tak do té bedny. No já bych to chtěl dojet zpátky do toho Bengu teda. Tak jeď. Ne. No teďkon už tam možná dojedu. Fuck yeah. To se tady asi sednu. To si sedni, lásko, protože tady to bude asi nebude. Teď si projedeme mojí koloběžku komponent po komponentu. Začneme ze zhora, takže gripama, který mám od firmy Addict, jsou to OG grips. Akorát jako nemám v zelený barvě a určitě to chci změnit, protože se k tomu setupu úplně nehodí. Takže pořídím úplně stejný gripy od Addict, akorát že žluto černý. Takže to je taková jedna z věcí, která se tady na té desce ještě změní, ale finální produkt bude vypadat přesně tak, jak vypadá teď. Další na řadě máme řídítka, což jsou titanový T-čka od District. Za mě asi nejlepší titanový T-čka, který se prodává, jelikož když si koupíte levnější T-čka, ten titan dost pruží a mě je to třeba nepříjemný na ježdění, jelikož cítíte hodně velkou odezvu řídítek a to nemám rád. Takže za mě District Titan je asi jedny z nejlepších. Dál tady máme Proto SCS-ko, který už se nevyrábí, tykon se vlastně vyrábělo akorát na oslavu nějakého letitýho výročí, nevím přesně kolikátýho, ale možná se dá ještě pár kusů sehnat. Takže Proto SCS-ko, District Hlávko, District Vidlice, kolečka, teďkon momentálně jezdím Tilt Fullcore, klasickou velikost 110 mm na 24 a vlastně v finále je teď ta nová deska, o které už jsem mluvil, což je od firmy Vice, je to pro model jezdce Martina André, je to 23 palců na 5,75, má hrozně malý concave, což vlastně znamená tady to prohnutí desky, což je pro mě lepší, jelikož mám tak větší feel nohy na desce a líp se mi ovládá. Za mě určitě velký plus jsou ty dropouty, což jsou vlastně dělaný úplně klasicky Peggy, takže vám krásně jede Fivo, hezky to sedí na railech a je to pěkně stabilní. Jediný, co je pro mě trošku mínus, je, že vlastně deska je zepředu takhle seřízlá do stran, takže když dělám třeba blunt slide, tak mě to má tendenci skopávat z koloběžky. To je jediný mínus desky, který jsem zatím našel, jinak všechno ostatní mě baví. Deska je pevná, zároveň je lehká, za mě určitě hodně zábavná deska. Jenom druhá věc, kterou ještě změním, je vlastně tady ta brzda, nebo blatník, jak chcete. Nasadím zpátky Fender od Native, který mi vyhovoval. Takže to je celá koloběžka a vlastně není, ještě jsem zapomněl na grip tape, který stejně budu měnit určitě pravidelně, jelikož vidíte, byl jsem na té koloběžce dvakrát a už je dost špinavý, ale momentálně je to teda friendly grip tape a to je můj scoot. No myslím, že dobrý.
No, tady ten drop je pěkně hnusnej. Dropping. Juhu. Takže to byl drop test nový desky. A zvládla to krásně. Takhle se testují nový komponenty. A pro ty z vás, co nevíte, tak je tady vlastně i bývalej skokanský můstek, který má teda trošku omezený přístup, ale jdeme se tam podívat. Dolů to samozřejmě bude o něco horší, ale zatím to zvládáme. Vidíte krásný výhled tady, spadnout dolů bych nechtěl. Jde se podívat až nahoru. Radši testuju, aby nějaký z těch schodů nebyl nějak naprasklý, poškozený. Protože bych nerad spadnul dolů, to vám lhát nebudu. A jsme úplně nahoře. Nádherný spot. Dolů je to celkem výška. Slušné. No, tak si dáme drop. Jdem na to. Ne. No, jdem se dostat dolů, což bude teda větší zábava, než jsem nahoru. Možná by to bylo jednodušší tady poslat do toho křoví. Ale to bych sobě ani nový koloběžce neudělal. No, teďkom přijde ta horší část. A jsme dole. Ani to nebolelo. Cestou z Barrandova jsem si vzpomněl na starý známý spot, akorát bohužel to tady je plný vody, takže tady dáme pár rychlých triků a zmizíme pryč. Tam se kuritě a kouká. Můžu jenom jeden trik a zmizím. Dobře, tak. No, dobře, rozumím. Jo, no tak. Že... No, já nic neníčím. Ale když jsi to viděl, tady máš napsáno. Jasně. Aha, to jsem, tak to jsem přehlíd. Ne, jo, jasný, že se omlouvám, šéfe. Jde. Já jenom potřeboval něco a točit, to ne, že bych jako... Tady se vůbec na to nesmí jezdit. Dobře. Vůbec. Dobrá. To je na 20 milionů postavený. Tady to je věc, jo. To já právě jsem největší uznavač takovýchhle překážek, protože já... To jo? To tě chápu. No. Dobrá. Tak jo, rozumíme si. Díky. Tak si dám s Baťohem Feeble Grind. Musím využít toho, co mám před sebou. No, tak bohužel ze spotu mě vyhodili. A už se stmívá, takže pro dnešek to bude muset típnout, ale to nevadí, aspoň máme příště co natáčet, takže příští video bude určitě jenom ze streetu. Jinak deska za mě super, jestli přemýšlíte o nový desce, tak vás můžu jenom doporučit. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího videa v pondělí. Nezapomeň odebírat, sledovat, zvoneček, všechno to tam namačkej a vidíme se. Peace.